Mám ještě teda mám nějaké jako bloky, kdy prostě 3/4 hodinku pracuji a pak mám nějakou pauzičku. Tak tam ještě dopoledne se snažím dostat nějakých 15 minut takové jógy, spíš jako stretching, protažení. Taky mě to v poslední době začalo hrozně bavit, protože nikdy mě to jako nějak nechytalo, cvičil jsem podle YouTubeka a tak. Potom jsem si dal nějakých 2-3 měsíce individuálních lekcí vlastně s Káťou Bělovskou, doporučuji určitě. Která vlastně přes online lekce mi vlastně ukazovala, co a jak správně dýchat, jak pracovat s tím pánevním dnem a další jako vychytávečky. Takže potom mě to jako začalo bavit a doteďka si taky vlastně protahu a fakt se cítím jako dobře.